za pozváním. Ráda se tady s vámi setkávám jménem ministerstva vnitra. Jsem ráda, že vás mohu pozdravit na tomhle vašem setkání, jak jsem pochopila po delší době, tak je to asi trochu výjimečné. A tím, že jsem první, tak vlastně nevím, jak jste zvyklí tady dlouze prezentovat, nebo nakolik jste zvyklí na naše teoretické informace přijímat. Nicméně já bych chtěla být jménem od našeho odboru strategického rozvoje a koordinace veřejné správy velmi konkrétní, protože děláme velmi konkrétní a zajímavé projekty a je mi ctí, že vás s nimi mohu seznámit. Tak možná jako klik. Tady jsem vám připravila pohled na několik konkrétních aktivit, kterými se, teď se slyším dvakrát, to nezvládnu, několik konkrétních aktivit, které jsme připravili pro to současné a nadcházející období. Několik z nich dělám osobně a proto bych se u nich možná více zastavila. Kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se ptejte, nebo v závěru i zveřejněný můj e-mail, tak telefonní číslo, tak se kdykoliv ozvěte a ráda vám kdykoliv řeknu více. Tak zde pohled na konkrétní projekty a potom trochu odkaz na naši novou koncepci klientsky orientovanou veřejnou správu, která navazuje a jejímž plněním se taky přibližujeme k plnění strategického rámce Česká republika 2030 a naplňování cílů udržitelnosti. První téma je jednotný sběr dat. Tak víte sami ze svých vlastních praktických občanských životů, nakolik je obtěžující opakovaně vyplňovat svá osobní data na úřade, když se potkáte s řešením svých vlastních životních situací, nakolik je to nepříjemné, když máte dvakrát vyplňovat jedno a to samé. Stejně tak i samotné úřady veřejné správy se cítí být obtěžovány neustálým sběrem dat od nadřízených úřadů, organizací nebo Českého statistického úřadu, protože i oni vyplňují stále dokola stejné nebo velmi podobné údaje a zdržuje to, zabírá čas, nešetříme ani čas lidí, ani nervy, ani energii a o efektivitě se v mnoha případech nedá mluvit vůbec, tak právě proto nový projekt jednotný sběr dat, abychom všem těm negativům, které jsem zmínila, abychom předešli. Tady je naznačeno, jaká data budou součástí toho jednotného sběru, protože sami víte ze svých profesních zkušeností, kolik analýz, výročních zpráv, různých dalších informací je sbíráno a potom jimi jste zahlcováni, ale pak se k ním někde zpětně dohledat, vrátit, uvědomit si, kde jste to viděli, je velký potíž. Takže to bylo k jednotnému sběru dat. Velký projekt, kterým budeme procházet několik dalších let, stejně jako projektem e-matrika, který má být dokončen až v roce 2025, protože i tam je řada velkých úkolů, tedy naznačené některé cíle. Všichni si vybavíme, co je matrika, co jsou matriční knihy, ty kopce psaných, ručně psaných textů, ručně psaných zápisů, matričních knih, které jsou samozřejmě v mnoha pohledech takovým zlatým fondem českých úřadů a české historie. Na druhou stranu jsou absolutně kontraproduktivní v dnešní době a v dnešním hledání dat a ve sdílení dat, což je vlastně úplně nemožné.
Takže e-matrika bude jednoznačně efektivní služba jak pro klienty, tak pro samotné úřady. Další konkrétním projektem, kterým podporujeme efektivitu veřejné správy, je snižování administrativní zátěže. Jak jsem trošku naznačila u toho jednotného sběru dat, kdy občané, jako občané můžete říci, že a ta má veřejná správa velké rezervy, tak stejné rezervy cítíme i v dalších kontaktech veřejné správy s občany. Máme za sebou první zjišťování, první sběr a zde je několik naznačených zjištění, kdy jenom 23% občanů jednoznačně řekne, že je spokojeno s fungováním veřejné správy a 30% je jednoznačně nespokojeno. Zajímavé je, že více s fungováním veřejné správy jsou spokojeny ženy a lidé s vysokoškolským vzděláním. Naopak méně spokojeni jsou lidé starší a vyučení. Jednoznačně lidé tvrdí, že veřejná správa je byrokratická, nepropojená. Zase se nám tady objevuje ten argument nutnosti vyplňovat stejná data opakovaně. A také to, že veřejná správa není rychlá, není úplně transparentní a nekomunikuje jednoduše, srozumitelně a výstižně, jednoznačně s lidmi, tedy s těmi, kteří ji potřebují, kteří potřebují si řešit své žádosti o občanský průkaz, potřebují vyřizovat různé dávky, sociální podpory, potřebují vyřizovat všechny možné situace spojené s narozením dětí. A sami si vzpomenete na řadu dalších, kdy jste nuceni úřad vyhledat osobně anebo vzdáleným přístupem. A objevuje se nám taky tady tvrzení, že lidé vidí velkou rezervu v chování úředníků a stávající veřejnou správu neshledávají úplně proklientsky orientovanou. Pravděpodobně je to spojené i s tím, že velkou přeměnou prošly bankovní a pojišťovací instituce, to znamená, že dnes jsou úřady porovnávány i s fungováním těchto institucí, které lidé navštěvují stejně často a za stejnou potřebou vyřizování svých osobních záležitostí jako úřady. S těmito zjištěními se bude do budoucna velmi pečlivě pracovat a ministerstvo vnitra na základě těch dalších šetření, která právě probíhají detailnějších na velkých vzorcích respondentů, bude přijímat taková opatření, aby v tom dalším kontrolním sběru za 2, za 3 roky ta data o spokojenosti vypadala úplně jinak. Tady uvádíme, že od roku 2022 už by ty první ta první doporučení měla spatřit světlo světa. A v té závěrečné informaci zmiňuji, že součástí toho výstupu bude i nový model výpočtu administrativní zátěže. Takže budeme moci přesně vypočítat, kolik času, kolik peněz, protože všechno je převeditelné na peníze, stojí v řízení toho, kterého dokladu nebo zařízení té, které životní situace, převést to na peníze a s odstupem několika let po zavedení těch restriktivních opatření, které by měly všechno otočit do zářnější budoucnosti, potom přeměřit. Takže všichni věříme, kteří na tom projektu pracujeme, že se nám to i podaří. S touto kritikou veřejnosti
a kritikou komunikace úřadu veřejné správy nebo nejednoduchosti, nejednoznačnosti, nesrozumitelnosti souvisí náš nový program vzdělávací, který se jmenuje Srozumitelný úřad, a v něm právě jedeme první pilotní kurz, v němž učíme úředníky samosprávných územních celků srozumitelné, efektivní písemné komunikaci s občany. Po novém roce jej vyhodnotíme a chtěli bychom tento projekt dopracovat k dokonalosti, to vzdělávání, a šířit ho všude po územních úřadech samosprávy. Protože ministerstvo vnitra schválilo v minulé době metodiku, jak pro úředníky, jak zpracovávat srozumitelné a úřední texty. Netýká se to jenom veřejné správy, v mnoha organizacích hospodářských už měli zaměstnanci možnost se srozumitelnou češtinou a psaním srozumitelných úředních textů seznámit. Tedy naší snahou je rozšířit tyto dovednosti i do veřejné správy. Druhá část té metodiky a tím vlastně i těch našich jako typických návodů, brevířů, směřuje k tomu, jak zpracovat, jak vytvořit zjednodušený text. To je hodně o přístupnosti veřejné správy všem skupinám občanů, tedy i těm, kteří vyžadují specifické přístupy z nějakého zdravotního, nebo lidé seniorského věku, a nebo cizinci, protože to jsou velké skupiny občanů, obyvatelstva, kteří se dneska cítí trochu nekomfortně, pokud mají své životní situace vyřizovat z úřady, protože ne úplně vždy rozumí té složité úřední řeči, úřednímu žargonu, a potřebují podat informace podstatně zjednodušenějším a srozumitelnějším způsobem. Tohle je pohled na obrázek, který nám přibližuje, jakým efektivním způsobem novým přistoupilo ministerstvo vnitra k financování výkonu státní správy pro nadcházející roky, protože úřady, které vykonávají státní správu, tam si můžeme pod tím představit například výdej občanských průkazů, všech průkazů nebo živnostenských listů. To jsou všechno agendy, které na místní samosprávy přenesl stát a taky jim na to poskytuje financování. Příspěvek bude nyní nově poskytován s ohledem na to, kolik těch výkonů ten, který úřad místní samosprávy provede. To znamená, bude to podstatně, řekněme, spravedlivější a budou zohledněny všechny adekvátní úkony, adekvátní úvazky, které k těm činnostem jsou potřeba, aby na těch kterých úřadech místních samospráv byly k tomu určeny. A v posledních slajdech jsem vám chtěla ukázat, jak se změnil náš časopis Vlajková loď veřejné správy. Kdybyste jej chtěli číst, nebo pokud jste jej znali z posledních let, jak se změnil do čtivější, zajímavější podoby. Takže já...